Tak jaký má zážitek? Zážitek je skvělý, ale jsem trošku zklamán z výkonu svého týmu. Jako proč zklamán? Domácí, protože nám to moc nejde. Sám to nejde, ale lepšíme se. Takhle je to pocit zahrát si vedle je to naproti. Jsou super. A doufám, že si s ním ještě pak povykládáme a dáme si s ním šivečko. A jde tady do sklepa? Pardon? Nevím, jestli je program ten, že budou do sklepa, nebo s náma posedí tady, pod Kaštany, ale určitě se nepotkáme. Díky. A mluvil jsem s kým? Jméno příjmení možná. Tomáš Kolařík. A ty jsi tady má to mé? Já jsem trenérem týmu. Jako, jo. Čejša. Ano, Čejša. Jo, dobře. Děkuji.